Páni a dámové, vítejte u hry Kill It With Fire, neboli v českém překladu Zabij to ohněm. Tahle ta hra má úplně jednoduchou premisi, a to je, že vejdeme do baráku. Nevím, či je, asi jsme nějaký, vole, exterminátor nebo co. Vejdeme do baráku, jo. Máme si čajovou konvici a zjistíme, že tam kurva leze zasraný pavouk. Přitáhnu si sílou, vole, a sejmu ho fotbalovým míčem, vole. Hajzel jeden, a je po něm. První kill, vole. A to je celá podstata té hry. Najdete pavouka, rozmrdáte ho do hoven. A přitom rozmrdáte i většinou celý barák. Ale to je jedno, nás platí za... Ty pičo, další zmrt. Nás platí za to, aby jsme je vyhubili. Je jedno, kolik tady všeho rozmrdáme. To je flygun? Vypadá trochu jako flygun, kdyby hrál Jesseho Pinkmana v Breaking Bad, vole. Nemůžeme vyhazovat předměty z okna. Dobrý vědět, dobrý vědět. Ty piču. Kam bych chtěl, vole? To jsem ho zašláp teďka? Nezašláp, vole. To piči, vole, to nenávidím. Zabil jsem ho flygunem, dobrý. Fuj, ty bláho. Já jako fakt, jo, za 10 kg se mi otevřou dveře. Já fakt jako nenávidím pavouky. Jakože fakt jako nemůžu vystát. Jako tak strašně moc, že bych si mohl vybrat, jestli chci svět zbavit nacistů, ty vole, nebo pavouků, tak si vyberu pavouky, vole. Kdybych si mohl vybrat komáry nebo pavouky, tak si taky vyberu pavouky. Protože, jak všichni víme, komáry za chvilku... Hele, další zmrt. Easy. Jak všichni víme, komáry za chvilku vyhubí týpek z kanály Díra do světa. Takže my musíme dát 20 kg, vole. Byl tam zmrt, to si piš, že jo? Ty vole. Hajzl jeden zasranej. A furt tady slyším nějakého mamrda. No to si piješ, ty pičo. Ale jaký mám aim, ty vole. Dobrý, vole, otevřeme si dveře. Proč tak to trvá dlouho? Let me in! Co to tady je, vole, za šaškarádu? Nemáte pavouka? Nemáte. Paralen, vole, nějaký. A nebo tady fakt bydlí ten Jesse Pinkman, vole. Nejde to nadrtit. Skočil až do postele, ty vole. Baterie. Čemu jsou ale je to nějaký zelený, vole, tak já nevím, jestli to jde použít. Tyhle ty věci, to svítí jako nějaký item. Ty piču. Ty vole, fuj, tady byl, ty vole. Hajzl jeden. To otevřít. Asi to nejde otevřít. Jo, ještě tady jsou tyhle ty hodinky, které ukazují signál, vole. Když nemůžeš dlouho najít pavouka, vole, tak jdeš podle Wi-Fi, vole. Rozbijem bábu. Pičo, to je vražedná zbraň. To mám takové kopí, ty vole. Jo, televize, vole. Budete bez videoher, smradí. Dobrý. Já to vemu... je ta brácha. Čurák. Kam zmizel ten spíčenec? A to je přesně to nejhorší, když ti utečou, vole. A pak někam. A další zmrt. Nemám moc velkou lampu, pičko. Pičo, 2 jsou tam. Použiju sílu na kytku, vole, a rozmrdám je na první dobrou. Bude jako insta-snipe. Piči, vole. S třepem. Zvládnu taky. Dobrý, vole. A teď, vole, bude někde zalezlý v prdeli zatím. Haló. Pane pavouk. To že by byl pod poštářem. Ty král, to fuj, kámo, to byla nejhorší věc, co by se mohla v životě stát, vole. Další náboje.
vypadá, že jsme safe, ty vole. Nevím, k čemu jsou baterky, to nevím. Ty pičo. Ty vole, já to nenávidím. Každopádně jdeme do koupelny. Tam jsou... Tak tam je mezera jako kokot, víš to. Si představ, že sereš, ty vole, nebo a vole, probudíš tady, vole, zbytek obecenstva. Kámo, tady určitě někde bude, vole, nějaký spíčenec. Prášky, vole. To svítí zeleně ty itemy, já nevím, jako jestli se s tím něco dá dělat. Haló, ham. Žádný ham. Spray jde použít, nebo? Nevím, vole. Vyhážem v oblečení, ale to jsou taky nepotřebné věci. A čistit. Kurva! Toto je špiča, vole. To je smrdovina, to nenávidím. Ty kokot, vole. Hajzlo zasranej, vole. Nezasranej spičanec. Osminohej smrt. Na čističce na koberci se schovával. Fuj, tady byl ty pičo. Nenávidím to. Ty kokot, vole. Čistič koberců zasranej, vole. Tam už asi nebudou, ne, v jednom tom. Že by byly dva. Jenom zubní pasta, vole. Hajzlák. A Fight Club reference, vole, tam. Nahoře taky nic. Elektronický kartáček. Tady bydlí ženská, kámo. Světla nefungujou. Tak tady bydlí i chlap, očividně, vole. Dobrý. Hajzle jde otevřít. Haló? Není v něm nějaká hlava nebo něco? 15 už je odemčená. Podíváme se, co se schovává za těmito kouzelnými dveřmi. Očekáváme nějaký dětský pokoj. Hovno, vole, pracovna. Tady se pracuje. No tak na tom se asi moc nepracuje, vole. Či dobré Counter-Strike, tam, ty vole, už to slyším, to skurvysyna osminovýho. Co tam zýváš, zmrde? Tak on si žere ruku. Kokot, vole. A? Globus? Je kulatej. Důležitý vědět. A další baterie. Já furt nevím, k čemu jsou, vole. Baterie, vole, kartridže. Do revolveru. Všechno tohle, nevím, k čemu to je. Musím to zjistit, vole. Tu to nejde, vole, s tím nic dělat. Zkusíme rozjebnout. Už! Kundu, vole. Kundu sraná, vole. Kokot, já mám úplně panickou hrůzu z těch mrdek, vole. Hele. Ty vole, další. No to další je pičec, vole. Windowsama tě rozjebu z mrde osminohy. Ty kokot, vole. Globusem. Hajzle. Spiderman spíčenej, vole, smrt. Ty kurva, vole. Ej, jaká smeralda. Ty vole. Monitor, vole. Monitor, vole, tuhle bednu. Snipe. Pičo. Mouse, vole, bezdrátovej, na Windows, vole, 95C, nevím jak, kurva, ale je to tak. Jaký čteníčko zasrané, zamrdané. Ty vole. Tady vyhodíme epos o Gilgameshovi do prdele. Tam bude bez tak nějaký spíčenec ještě jeden. Hovno. Klasika, vole, vyházím všechny knihy až tu poslední, vole. Ty pičo. Tajná místnost, vole. Šperky. Já chci prsten. Dej mi ho. Dáreček.
taky s nimi nic nejde, vole, udělat. A zase baterky, vole, revolver. To jsou broky. Tak ty bude pak i brokovnice. USBčko, vole. Nevím k čemu. Complete 4 Armored Objectives to unlock. Takže já musím udělat nějaký objektivy, abych, vole, si uvolnil nějaký bonusy nebo něco. Co je to? C4, to si děláš píču. Očividně, vole, majitel tohoto bytu se přidal k Talibánu, ty vole, nebo nevím, proč má kurva v trezoru C4. Peníze si schovám, neschovám. Tady jsem ještě nebyl, no jo. Zase nekonečný otevírání dveří do prdele. Haló? No, to nic. Jo, aha, tady je dětský pokojec, tady je, vole. Nějaký youtuber. S green screenem, vole. No jo, vole, Tiger Energy, plechovec v koši. Hromada špinavého prádla. Co to tady má, vole? Ty a kokot, vole. A zase, vole, zase za čističem koberců. Skurvysyn. Za obrazem, hovno. No ale kluku, máš tady sice dobrý setup, ty vole, ale... Já ti to tady musím celý rozmrdat do toho ven. Jakmile se ukáže první oranžový čurák, tak to tady odpálím celý, vole, jak v Counter-Strikeu. Mám spíčenou C4, vole, a nebojím se vás, zmrdí. To je Red Bull? Prázdnej, vole. Penis, vole, má plechovky prázdný v tom. A je tam skurvysyn. Haló? Dobrý. Tak tam seknu se tam skurvysyn. Kam a jako mám asi jako teďka vypíčit, vole. Hajzlé. Kurva, vole, tak tě vidím. No a v píči, vole. Kam zales? Kam zales? Na co máš dva pinče fotbalových pičusy? Pavouku. Pavouku. Kde seš ty vymrdaná opice? Ty vole, neutek z té místnosti třeba. Já to jebu, vole. Hrnej v prdel, vole, píča, kurva. Jo, cigo, ty malej zmrde, vole. Ty píča, čurák má tady medvídka, vole, už fajčí, vole, jo. Ty vypíchnu, vole, v okos. Tak, vole, když můžeš hulit, vole, tak nepotřebuješ médiu, vole. Tak, kurva! Kontroler, vole, co to je? Xbox? Zajebal jsem ti koš, vole, rozjebal jsem ti ho dohoven. Propíja, vole. Deníček. Doufám, že jsi do deníčku napsal, jaký jsi šurák, vole. Máš všude po pokoji pavouky, vole, kundo debilník. iPhone na tě vyhodím z okna, zmrde. Ty vole, to nenávidím tu hru. To jsem zase koupil pičovinu, ty. Máš semafor, vole, na zdi? Za tuleněm bude. Nebude, vole, hovno, v prdeli je všechno. V piči, vole, kurva, čurák mi utek. Ty vole, takže bude tady někde. Kam to furt není ten černý? Já chci ulovit toho černýho zmrda, vole. Tomu neprojde. No černýho, červenýho, vole. Koš. Hovno. Tak přece jenom. Kamu, je tam. Je tam ten vyjebanec. Kam on zase zalez do toho šuplu nebo něco. Ty vole, to nenávidím. Počítač, vole, vemeš to, hodíš to do piče. Až tady bordel, vole. Sakr. Tam tak, vole. Tak kam zmizel?
Začíná být mírně frustrovaný. Kamo, tady mám maximální signál, vole. A zase zmizel. Točím si tu kokot jak kolotoč, vole. Hej, co je? Co ti jebe? Kamo, teď už mi neutečeš. Ty vypičený sprdelic. A jdem na to, vole. Aktivuj to. Taliban, vole. Nevím, co se stalo, ale odpálil jsem se tady, vole. Super, super, kámo, je po nich. Hotovo. Týpek zahrál celkem Counter-Strike jako v pokoji jsem mu, no. Nevadí. Hotovo, vole. Seru na to, už to nehraju. Do piči. Pojď se mě odsaď, ty vole. Opaš si myslíš, že tam ještě jedna místnost. Exit, vole, to je konec, ne. No to si běž. Ty kokot, já to nenávidím, vole. Já to nenávidím. V pohodě, ty vole. Kamo, ještě jeden, vole, ještě jeden, vole, pak to nezapnu, vole, měsíc. Kuchyně. Jdeme půlrajchově rozmrdat kuchyni, vole. Bude sranda. Fuj, tady byl, ty vole, to nemám rád. Kamo, ty se jenom spawneš a už slyšíš, jak tady lezou, ty spičenci. Spodě, to už, vole. Chutám. Zase, vole. Tady nějaký, vole, a ty show, vole, uvařil pizzu, kámo. A spálil jí, vole. Nebo ji nedopekl, vole, je nasranej pěkně. Tam ani nedošáhnu, ty vole. Kam, co to kurva je, vole, to jsem to hrou začínala, nebo co? Ty vole. Ten je mudrej. Baterie, vole, v tom. Taky nějaký sebevrah tady bydlí, vole. Jde to spustit? Nejde. Použiju sílu. Vytahám všechny cerálie. Dobré, kámo. Ty koko, takový hrnečku, vole, všechno to rozmátím, seru na vás. Já tam ani nedosáhnu, kámo, jak tady mám zabíjet, vole. Mám rdlouchy. Sausage. Klobásy, vole. Máso. Homelander. Tak ne. Celou kuchyni, vole, vám tady vyjebu. V mrazáku, vole, co máte v mrazáku? Pizzošku. Co je? Pičo! Ty kokot! Ne, vole, nehraju to. Nehraju to, vole, ne, seru na to, seru, fakt, vole, ne, jebu na to, vole. Jebu na to, píčo, nebudu hrát tu ty mrtky, seru na to. Kvér, vole, já si prostřelím hlavu. Seru na to. To je všechno, vole. Příště hraju něco, kurva, klidnýho, vole, něco s ováčkama, vole, něco s duhama, vole, ne tu ty pičoviny, mrdám na to. Díky, že jste se dívali. Seru na to. Čau. Ahoj. Nebo kamera. Já nevím, kde mám kameru, vole, ztratil jsem se tady v tom, kurva, seru na to.